holky a kluci. Už jsme se vás, Fanny, nemohli dočkat. A moc. Takhle moc jsme se na vás těšili. Viď, Fanny? No, takže... Takže nic. A tady, tady taky nic. Och jo. Fanny asi hledá něco moc důležitého. Aha, sláva, už to mám. Bude hostina a to šupito těsto. Tedy chtěla jsem říct šupito presto. Jako hnedle knedle. Teda jakože rychle, no. To si pochutnáme. Ahoj, holčičky a kluci. Je, ahoj, Matouši. Ty už jsi tady taky? Já jsem tě nějak přehlídla. No, já jsem takový nevýrazný. Příště budu třeba blikat nebo tutat. A prozradíš nám, Fanny, co hledáš v té staré kredenci? Přece kouzelné urychlováky. No podívej, tenhle hrneček. Vypadá docela jako ten pohádkový hrnečkou vář, viď? No a pak ještě hledám nějaký prstýnek, jako ten prsten princezny Arabely, víš? To je taky moc šikovná pohádková věcička. Jo, takové baječné kouzelné urychlováky fungují docela bez námahy. Hele, například hrnečku vař řeknu, jo, a šup šup, bude tu svačina. No, pak bych otočila tím prstenem, kdybych teda nějaký měla, a byla bych v myšiku, převlečená třeba, třeba s pyžama do školkového i s vyčištěnými zoubky, no, to by bylo něco, co? No, to by tedy bylo. A my dneska někam spěcháme? No to dá rozum, přeci s kamarády za pohádkami. Tak já si dám rychle tu sváču, jo. Tak dívej, hrnečku vař. No tak, hrnečku, slyšíš? Vař. Neslyší. O, a já už vím, proč neslyší. Protože má jenom jedno ucho. Musím víc nahlas. Hrnečku vař! Fanny, já myslím, že tím to nebude. Tohle je totiž docela obyčejný hrnek. Ach jo, to je škoda, že tady nemáme nějakou tu kouzelnou věcičku. Ta se může vždycky hodit. Jo, jo. Ale počkej, Fanny. Vždyť my jsme tu přece jeden pohádkový předmět někde měli. Vážně? A jaký? No, přeci náš pohádkový telefon. No jasně, já už vím, volali nám s ním vodníci, šašci, princezny, taky Mařenka a Jeníček, Maxi Pesvík a další. Vždycky, když se jim popletli a porouchali jejich pohádky. Přesně tak, a my jsme je vždycky spolu opravili a zachránili jako správná PPP, tedy první pohádková pomoc. Zvoní, to je on, náš pohádkový telefon! A hurá, sláva! A než ho sundáš, tak je tady pohádka. Haló? Haló? Tady PPP. První pohádková pomoc. Jak vám můžeme pomoct? Tady peklo. No, my tady máme taky peklo. Teda, jako myslím, že je tady pekelný teplo, no. Na legrácky, já nemám náladu. Tady je opravdovské pohádkové peklo. U telefonu Lucifer. A jsem pořádně rozzlobený. Naše pohádka se nějak zasekla. Tedy Bert, čert Bert se zasekl. Tam u vás na zemi. A to by teda nešlo. To je proti pohádkovým pravidlům. Čerti mají být v pekle a hotovo a tečka. Prý nemůžete pomoci naši pohádku napravit. No, tady jsem totiž i já, Lucifer v pekelných koncích. Ale no to dá rozum, od toho jsme tady. A kam pak jste Berta poslal, pane Lucifere? Do bazénu. Pro zlobivého Pepíka. Dělá tam neplechu a neposlouchá plavčíka. Už to s ním měl dávno být. Ale to nemějte obavy, my se vám po Bertovi podíváme. V bazénu jsem už dlouho nebyla. Nebojte se, pane Lucifere, na nás je spoleh. Tak, Fanny, rychle do akce. Jo. Záchranný kruh a vyrážíme zachránit čertovskou pohádku. Ahoj, Berte. Já jsem Faninka a přišla jsem ti říct, že je po tobě v pekle tak trochu scháňka. No. Blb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 l
nic, no. Blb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 l
bys si se mnou hrát? Třeba si pinkat balónkem?
Jo, pinkání mám ráda, ale... No víš, já totiž se do pekla vrátit nemůžu, víš? Teda jejda, ale čerti patří do pekla a po tobě si schání pan Lucifer. A zdá se, že se moc zlobí, že si neposlechl a nepřivedl zlobivého Pepíka. No právě, ani mi nemluv. Pepík se totiž docela polepšil, víš? On už pana Plavčíka nezlobí a navíc mu pomáhá učit děti plavat. No, to je co? No, takže asi chápeš, že ho nemůžu odtáhnout do pekla, že jo? No jo, jenomže, když se tam vrátím bez něj, tak co na to asi Lucifer? No, to chápeš, ne? No, chápu, jo. No, ale situace, jak já ji vyřeším. Rovi, že Berta odvedu do pekla, ale jemu se moc nechce. Nechce. Navíc jsem si ani nezaplaval. A ani jsem neochutnal párek v rohlíku. Takže ne, já se do pekla jen tak vrátit nemůžu. A mám ti pro ten párek v rohlíku dojít, kdyby ses zatím vykoupal. Jak chceš, no ale já se o to čteně nehnu. Je tu krásně teploučko, skoro jako u nás v pekle. Vůbec nic mi tu nechybí. Teda vlastně skoro nic mi nechybí. A co pak? No víš, abych si mohl zaplavat, tak se nejdřív musím naučit to, no, plavat. A to já neumím. No. Ale chtěl bych to umět. Myslíš, že bys mě to naučila? Víš, já myslím, že čerti neplavou. Vlastně se ani nekoupou. Nikdy jsem takového čerta neviděla. No tak uvidíš. Já budu první čert na světě, který plavá. To budou v pekle koukat. Takže pak se tedy do pekla vrátíš? No klidně, hlavně když budu umět to plavat. Slibuješ? Slibuju, na čertovský roh. Kopy to, jeli to, platí to. Já plavu, já plavu. No vidíš. No ale teda, je v tom teda docela zima. Ještě ten kožich, jak je mokrý, tak... No teda, to u nás v pekle je mnohem větší teplíčko. No jo, však ono se říká, doma je doma, no a v pekle je teple. Ještě se tu nastydnu, to ať se raději rychleji do pekla propadnu. Bert byl hodný čert, možná se mi po něm bude trochu stýskat. Ale hlavní je, že nedostane rýmu a že je čertovská pohádka zachráněná. Přesně tak, všechno dobře dopadlo. Bert je v pekle a Matouš je zase tady i s vašimi obrázky. Hurá! A hned se na ně vrhneme. Podívejte na tuhle krásnou faninku od Matildy. Je, to mám ale krásně dlouhé, co? To tedy ano, a krásně zelené. Děkuju, Maty. Děkujeme, Matildo. A další je tu veliký obrázek. Podívej, od Adélky. Tučňák u domečku. Aha, teda. Paráda. Viď, i krásné prostředí má. Děkujeme. Ten se má. Jo, a podívej, tady je svatý Jiřík. Rytíř a chrestýš. Pozor, to není drak. Od Káji. Teda, a je tam i František a Faninka a Žížala. No, to bude ten chrestýš. Jo, to je ten had, aha. Přesně tak, děkujeme. A teď už k nám plují krásně složené lodičky od Elišky. Eliško, teda ty jsi šikovná. To tedy ano, rozhodně víc než já, tyhle jsou krásné. Děkujeme. Děkujeme všem za vaše obrázky, malujte dál a mějte se fanfárově. Ahoj.